Pojďme si připomenout dva góly Adama Hloška, což je opravdový klenot naší ligy. A možná od dob Tomáše Rosického je to největší, nebo hráč s největším potenciálem. Jak odhaduješ, Ivo, dlouho, že bude trvat, co bude hrát Adam Hložek ještě za Spartu? Je tohle poslední sezóna definitivně v dresu Sparty podle tebe? Je mu 18 let čerstvě. Myslím si, že by to měla být jeho poslední sezóna minimálně v dresu Sparty, aby ještě neodcházel. Co tak na něj koukám, tak ten kluk je úplně jinde než zbytek ligy. Ten je nadstandardní, když to řeknu, tak je to typ evropský formát, prostě útočník, to, co chcete, za pravá, levá, rychlost, sebevědomí, síla, tam jenom prostě, aby se mu vyhnulo zranění a potom to štěstí je evidentní, má tu kvalitu, má na to, aby ty goly dával, a on vlastně v 18 táhne Spartu, což je super, prostě je to super pocit. No, Matěj asi má na mysli, že aby odolal různým jiným lákadlům. Svodům taky, no, tak. Je mu 18, že jo? Každý fotbalista by měl mít rodinu právě, no, která by ho sklidnila. Bohužel teď mi to ale jeden ten Brit naboural, že ten má roční miminko doma a manželku. Ve 20 letech. Ve 20 letech, ano. Tak ten to možná přepálil, tuhle tu mojí tezi. Jo? Ale že já se osobně myslím, že prostě hráči, když budou mít prostě pohodovou manželku doma, nějaký děťátko, manželka bude dostatečně vnímavá, že nedostane miminko hned do ruky, jakmile se vrátí ze soustředění, aby měl i trošku taky domácí pohody, že jo, nejenom herní. A když tohle to bude, tak ty kluci budou mít daleko méně času na ty různý to flákání se po diskotékách a občas si myslím, že i ta síťovka se jim může hodit. Aha, aha. Ale podívej Bobověry, ten si užíval celý život. A co dokázal? Jsou výjimky. Láďa taky nedávno měl miminko. Jasně, vlastně. Taky jsi si užíval celý život. Celkem nedávno. Jsem si udělal hezký stáří. A sklidnil ses? Já jsem se velice sklidnil. Byl jeden díl, kde jsem skazoval do centra, že už holky už mě pusté, už jsem ženatý, jsem šťastný, už do centra mě nikdy neuvidíte. Taky od té doby jsem v centru nebyl. Kozičky, Tretters bar, to vynechávám. Ono to je jenom do 60, takže... Vy tě tam ani nepustí. Takže zakázáno, ale k tomu Adamovi Hloškovi. V naší době byl ve Spartě taky jeden super talent, takové jméno. Budete znát Pepik Jurkanin, že jo? Strašně od něj sledovali, jenomže on měl jinou muskulaturu, jiný tělo. Ten Adam má všechno, co má mít, fotbalista má pevnou kostru, vypadá dobře, je statný, technický. Jako máme fotbalistu našlápnutýho do světa velmi dobře. Teď jde o to, aby to agenti neskazili, že ty hrajou velkou roli. Já na ně prostě nějak netrpím. Na Kdybych jako vyhledal ty jeho góly, který dával v dorostu, tak jsou úplně totožní. Mm-hmm. Víš, jako já tím si říct, že on prostě jenom prostě přešel do chlapů a on se chová a hraje úplně stejně. Což nebývá jako automaticky. Vůbec to jako, že to strašně rychle překlenul, jo? Takový to, že prostě a musím říct, že teda ty jeho branky jsou skvělý a vidíš tam prostě obrovský sebevědomí a vysokou kvalitu. A ještě vypadá dobře. Marketing vypadá výborně. Že jo? A ještě má tady tu čárečku. Ještě není sobecký, umí nahrát, je fotbalista se vším všudy. A teď je otázka, kde by mu to slušelo nejvíc teda, když už ho posuneme? No tak, mimo Budějic teda. A to si myslím, že je práce těch agentů. No. Vybrat mu správný klub a po nějaký delší úvaze ho tam dát, ale ani to jako není furt vítězná cesta, protože nevíte, jak ten kluk na to bude reagovat. No. Takže ten kluk je super, zase, aby jsme z toho nedělali zázraky, je mu 18 a venku to je normálně běžný, že ty kluci v 18 hrajou ligu, jo, v Premier League, ve španělské lize, v sérii A, to je normálně běžný. My tady máme jednoho, který je top, ale jenom jeden je, tak není to úplně... Ale je pravda, že ten jeho nástup je ještě rychlejší, než měl třeba Tomáš Rosický před 20 lety. To znamená, zeptám se, jako kolik by Sparta měla chtít za něj, až ho bude prodávat. Tomáš Rosický, teď nedávno, Tomáš Souček, oba dva šli plus mínus za půl miliardy z České ligy do světa. Ale Adam Hložek, já ho vidím ještě opatrovíš, jestli by to mělo jít třeba k jedné miliardě. Petře, kdo mu dělá agenta? Pan Paska. Paska. Tak se nebojte. Jo? Pan Paska je náročný agent a ví, kudy běží zajíc, takže si myslím, že ten se v cifře určitě nesplete. Slušela by mu Itálie třeba? Mluví se o Hloškovi v Itálii?
Moc ne. Teď ten má třetí zápas, ale jestli pokračuje takhle, podle mě se budou všimnout. Je to třetí zápas letos, ale jinak už dal dresu Sparty 15 gólů. 18 let. To je pořád mladý. Jako Italové, oni se bojí jako kupovat takhle mladý. Hmm. Nebo kupí od ně brzo 15-16, ale teď už nějakou cenu má, takže nejsou úplně jistý. No.